vítejte u tohoto videa, tohle je bohužel food challenge. Jo, jak měl ment. Ale nejenom ment. Tady máme lístečky s hnusnýma a dobrýma jídlama, co jsme si tam dali. Je jich celkem raz, 6. Máme tady puding, puding smíchaný s vodou a čokoládou a lžičku k tomu. To nechci mít. Sůl a cukr, práškový cukr. Moučkový. Smíchan do sebe. Karamelku! Bonbon. Teď já. Zkaženou hrušku. Fuj, to nechci mít. Jo, Kmín. A bonbony od cukrový vaty. ono, my máme takový, ne, Já ti to jen to ukážu. stroj na cukrovou vatu a ještě to nejde. A ono, když to vlastně uděláme, tak na kraji jsou takový ty bonbony a ty se dají jíst. Ale jsou dobrý. Tak jo, běž první ty, má kámoško, nejbfffff. Prosím, ne puding. Je to puding. Tak to přečti. Puding smíchaný s vodou a čokoládou. Tak tady máš papaj až do dna. Je to voda, do něho hozený kousek pudinku a čokolády. Papaj, všechno musíš spaplat. Já by se nechtěla, fuj. To je hnus. Jo, papírek dáme do koše. Tak jo, kamarádko moje. Nejbfffff. Jsme BBBFF. Big. Počkej, jo. Já jdu na to. Big Beast Friends Forever a Big Beef Beast Friends Forever. Velké hovězíny. jej, bonbony od cukrový vaty. Ale fakt, teď musím všechny. Jo, musíš všechny. Dobře, jdeš to vyhodit. Ach jo, mě ty banánový nechutnají tuty. Tak mi je nech a já je sním. No já vlastně taky musím to poskytnout. Ty banánový jsou právě že nejlepší. Na to co mi kopni. Nemůžu všechno. Ten puding je takovej hnus, ty vole. Omluv se! Zas prosté slovíčko. Hele, ty se taky neomluvila, když jsi řekla v tom videu. Jo, omluvila. Pardon. A navíc to video na YouTube nedáme. Omluv se. Já jsem tady snědla tu hnusnou věc. A ty to nedáš na YouTube. Jsi takový bastard. Jo, tohle jo. Ale to video, jak jsme natáčeli předtím, ne? Tak pardon. Omluv se. Dobře. Pardon, štěpuš. Ono to vlastně vypadá, že se říká, že je to ale ono vlastně prostě znamená, že je tohle. To je hnus, když si to dáš po... To je hnus, když si to dáš po větším. Ukaž. Mně se chce blejt. Já mám furt tu vodu. Už jsem to snědla. Jdeš ty, tady máš krabičku od lučiny. A ty jsi to dojedla. Zkažená hruška, prosím. Prosím, nesu ani bon. Prosím. Takže nebom. Sůl a cukr. Tak tady je máš. Zatleskejte, štěpuš. Je tak statečná a já budu mít nadsaný dobrý věcičky. Raz, dva. Dobrý? Můžeš. Jo, to bude kmín. Jupi, já mám bonbon. Ne, na mě zbyl kmín. Ne. A nebo hruška. Bonbon.
tady, běž to vyhodit. Si děláš... Prču si dělám, ne, nedělám. Kde je ten bonbónek? Tady je karamelka, jupi. Kam to házíš? To je jako... Běž to vyhodit. To je jako Káťa a Jirka. No. Když měli Jelly Beans Challenge. Káťa měla furt dobrý věci, kromě párku. A Zvratku a měla všechno hnusný, zkažený vejce. Trávu. Mňam bonbon. Jejda. Mňam. Kmínené. Ten nenávidím ze všech nejvíc. Já to mám připravený. Zkažená hruška! Ne, na mě zbyde kmín. Tady máš tu hrušku, yes. Kam to dáváš? Sem. Ty, to je fakt zkažený. Ať už to má za sebou. Dobrá hruštička. Neomytá a zkažená. No, dobrý kmín. Já mám ještě v puse bonbon, takže vytahuju, vidím kmín a posedu se strachy. Pardon. Je to krabici. No, tak buď to nechala ještě kečup od toho, anebo tu Daniela Brainová ještě někoho zavraždila. To červenou už tam je vždy. Jo, to je od tempery. Říká se, že je to nejlepší přítel člověka. Samozřejmě, že drž hubu. To je křížovka, kterou jsem měla vzít do školy, ale nějak se z ní stalo vyráběště, že jsem z ní vyrobila takovou věc pro pečete. Tak, dobrou chuť. Mám ještě v puse karamelku. Otevři hubu. Mňam. Já měla karamelku. Ale ten kmín, ty vado. Dobrou chuť. Vezmeš si jedno zrnko, jako když jsme udělali ten nepovedený food challenge a na mě zbylo kočičí žrádlo? Ne, tentokrát už ne, Dančo. Máš smůlu. Pořád žvejkám karamelu. Jasně. Jo. Ukaž. Ne, nemají. Dobrou chuť. OK, jedno zrnko. Ale fakt jenom jedno. To má hnus. Vypadá trošku jako psí vocas, ale psí vocas jsou pěkný. Vypadá jako psí hovno. Ty vole, ne. Já už tam nemám to vodu. Já ti naleju, jestli chceš, jsme zdravé láhve. A šup tam s tím. Jo, to stačí. To stačí. To čůra. Fakt stačí, nebo tě poliju. Taká se první. Jak to křupe. Ještě jich tam parma. Tak dobrou chuť. Já vím, co udělám. Dám si je do pusy a rychle je zapiju. Je to malá zrnka, kary jsou pryč. To není kary. Jakže se tomu... Hele, jednu si jsem přilepil. Tak to by byl náš Food challenge. Bohužel. Ještě nějaký challenge, kdybyste chtěli, tak nám napište. Jakýkoliv uděláme. Kromě pizza challenge, nebo ty jako Jelly Bean challenge, tak jenom možná, ale fakt jenom možná. Si musíme ale objednat. Bohužel. A tak... Chci mít sherry, dáš to cherry. Sherry se to čte, to cherry. Takže takhle. A zatím čau. Ahoj. To měl být hustý odjezd.
ovlivnit to. Takže čau!